Dvojbodovým rozdílem dnes dobili Stares Arenu děčínští válečníci. V pozápasovém rozhovoru vítám Matěje Svobodu. Matěj, co ten zápas rozhodl? Byl to hlavně doskok? Vy jste vlastně Brno přeskákali 18, vlastně rozdíl 18 doskoků, tak byl to ten hlavní faktor, který dnes hrál tu největší roli? Asi jo, to jsem ani nevěděl, že jsme doskok vyhráli takovým rozdílem, takže když to teďka říkáš, tak by se to mohlo označit jako faktor, protože ten zápas byl vyrovnaný. Nemyslím si, že by dneska jeden z týmů byl výrazně lepší, ale doskok je vždycky důležitý, takže můžeme to označit jako faktor dnešního zápasu, ale bylo to fakt vyrovnané, tam mohl dneska vyhrát kdokoliv a asi jsme byli dneska jenom šťastnější. Díky moc, Matěj, pěkně štěstí ve čtvrtfinále, díky. Dalším, kdo bude hodnotit tento zápas, bude Tomáš Greppel. Hostující hlavní trenér, kouči, v prvé řadě gratulace k výhře, dobili jste Stares Arenu vlastně po tom, co se vám to minule zde nepovedlo. Jaký vlastně vliv nebo jak ten zápas hodnotíte teď retrospektivně po tom utkání? My jsme do toho zápasu vstoupili velmi špatně, tak jak se nám to pravidelně stává tady v Brně. Nicméně postupem času jsme se dostávali zpátky do zápasu a já si myslím, že takhle nějak jako bude asi vypadat to playoff, takže bude to velmi vyrovnaný. Hrajou spolu týmy na čtvrtým a pátým místě, takže bude rozhodovat každá situace, momentální forma, kdo vyskočí z těch hráčů jako nějaký, řekněme, žolík. A pro nás to bylo víceméně šťastné vítězství, protože my jsme drtivou část zápasu prohrávali, takže můžeme být jenom rádi, že jsme to ještě s tím vyhráli, protože samozřejmě před začátkem playoff je to pro nás obrovská spruha. V prvním poločase vlastně vás hodně trápily ztráty. Měli jste tuším 14 ztrát za první poločas, tak byly to i pokyny, které hozněly v šatně od vás? No tak tam nejde ani o to, jestli uděláme 14 ztrát, tam jde o to, jak je uděláme. Jo? Protože Brno z toho těžilo z rychlého protiútoku jednoduchýma košama, no a my samozřejmě takhle s nima hrát nemůžeme, protože tohle je hra Brna a my když se necháme hrát takhle rychle dopředu, ještě po našich hloupých ztrátách, kterých bylo opravdu docela dost na naše poměry, tak potom samozřejmě jsme se o tom museli bavit trošičku všetně, takže ve druhém poločase jsme to zlepšili, to číslo šlo dolů, nedali jsme tolik rychle protiútoku Brno, no a samozřejmě pak jsme se dokázali do toho zápasu vrátit. Nicméně si myslím, že pokud my budeme chtít jako začínat ty zápasy tak jako dneska, tak to bude velmi těžké a na tomhle jednoznačně musíme zapracovat. Určitě děkuju moc, hodně štěstí ve čtvrtfinále, díky. No a své pozápasové hodnocení přidá i Kuba Krkovič. Kubo, ahoj. Ahoj. Co byl podle tebe ten hlavní faktor, proč to dnes nevyšlo? Tak v zápase se ukázalo, že oba dva týmy jsou vyrovnaný, že budou rozhodat jako maličkosti, pár rozkučených míčů, o tom se tady určitě bude bavit oba dva týmy, ale já si myslím, že jsme ukázali, že to bude urputná bitva, se kterou jako je potřeba se vypořádat a podle mě vyhraje a tvrdší tým, který si zatím víc půjde. A my se teďka máme na to týden připravit a pojedeme odhodlaní do Děčína ukázat naše kvality. Díky moc, Kubo, hodně štěstí. Díky. No a my si ještě vyslechneme za domácí stranu hodnocení trenéra Vaňka. Trenére, dobrý den. Tak trošku se dá říct, smolná prohra, naštěstí Pardubice vlastně podlehly Nymburku, takže zůstáváte na té páté pozici a půjdete právě na Děčín. Co vám tenhle zápas ukázal vzhledem k tomu čtvrtfinálovému duelu, který vás čeká za pár dní? Úplně upřímně, smolnou prohru si představuji trošku jinak. Jestliže náš tým prohraje na doskoku o 20 doskoků a dovolíme Děčínu, o kterým víme, že to je tým, který prostě hlavně bojuje a chodí prostě za každým balonem, dovolíme jim 22 útočných doskoků, ze kterých dají 22 bodů nebo 21 bodů, tak si myslím, že to není smolná prohra. Myslím si, že to je prostě něco, na co jsme si měli dát v tomhle zápase pozor. Říkali jsme si to od začátku, že tomhle musíme zabránit. Nepodařilo se, Děčín nás tímhletím porazil a ta série nám ukázala, že jestli s Děčínem chceme hrát, tak musíme být mnohem víc fyzičtější. Musíme hrát prostě na hranici svých možností, rva chodit za každým balónem a bojovat o každý míč, protože spousta těch doskoků útočných byla i takzvaný 50-50 ball, že to mohl být náš balón nebo Děčína. Děčín tam šel, my ne. Máme teď 10 dní na to, aby jsme se připravili a aby jsme do našich hráčů dostali, že prostě musí jít za každým balonem, jinak nemáme šanci Děčín porazit.
Musím se ještě zeptat na tu poslední situaci vlastně u vaší lavičky, co se tam konkrétně stalo, nebo co se tam potom dořešovali? Jednalo se o přezkoumání, nebo? Takový trenérský šachy, něco jsme zkoušeli ještě získat, ta situace byla nepřehledná, zkoušeli jsme ještě získat nějaký foul, ectop violence, takový trenérský šachy, tak bych to řekl asi. Díky moc, se rozdíl ve čtvrtfinále, díky. Děkujeme moc i vám diváku na TV, že jste sledovali celé utkání, no a tuhle sérii budete určitě moc sledovat nadále, protože čtvrtfinále se sem určitě do Brna vrátí a to právě proti děčínským válečníkům už brzy. Děkujeme moc, že jste se dívali a budeme těšit se zase příště. Díky moc a hezký večer.